Takže čau, vítám se dnešního videa, dneska jdeme elektrobusem v Bratislavě. No a zmíš mě? Ano, čau, jedu s Martinkem, pozdrav. A já zase jdu s Jeníkem. Čau. Ano, čau, tamhle jede elektro. Dokonce i tady dojedně. Tak, to si jelo. Tak, tady jsme. Dobrý den. Aha. No? Tady. Tak jedem. To je trolejbus reálně. Takže můj první jízda jakoby trolejbusem. Tak jedem. Další možná.
turnička. Kámo, jak to přejel, ne? Ne. Kámo, jak to přejel, ne? Ano, kámo, že jo? No. Tak. Což je... Jedna minuta. A má tam být za jednu minutu? No, takže nevím, jestli úplně stíháme, hele. Kámo, počkej, jdeme to tady to. Jdeme z našeho čudlík. Jdeme z našeho čudlík. Tak, jdeme z našeho čudlík. Vystupujeme. Ty to asi nebudeš natáčet. Já ne, no. Já taky ne. Já jsem byl. Takže jsme na tom. Tato lanovka jsme tady. Tak, lesní jízda elektrobusem. Jela, víš co? No, já ještě natočím jako rýždí. Uploadnu to na. Tak jo. Já to dole potom hodím tu do palíců. Ukáž? Tuto. Jsi mi vybrala? Ano. Tak uvidíme, tak konec. Či chodí vůbec.